Krásné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek, už 9. července 2020 a my začneme naše surfování po internetu, tentokrát z trochu jiné strany. Načneme jiný soudek, a sice soudek finanční, a nebude to zrovna veselé čtení, posuďte konec konců sami. Přesto přeze všechno vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. První článek je ze Seznamu zpráv z dneška. Firmy pociťují dopady krize, snižují počet pracovních míst i mzdy. Situace ve firmách se zhoršuje, klesají jim zakázky a propouštějí. Vyplývá to z průzkumu o dopadech opatření proti šíření koronaviru, který v červnu zpracoval Svaz průmyslu a dopravy České republiky. Koronavirová krize zasáhla podnikání mnoha firem v Česku, které se s ní nyní snaží popasovat. Podle průzkumu Svazu průmyslu a dopravy České republiky mají společnosti nedostatek zakázek, snižují mzdy i počet pracovních míst. Stát by jim na cestě z krize mohl pomoct tím, že zlepší podmínky pro firemní investice. Už jednáme s ministerstvem financí například o zrychlení daňových odpisů. Firmy by rychleji dostaly výdaje na investice do nákladů. Z našeho průzkumu vyplynulo, že takové opatření by pomohlo firmám z automobilového, chemického či elektrotechnického průmyslu, uvádí Jaroslav Hanák, prezident Svazu průmyslu a dopravy ČR. Podle Hanáka je pro posílení odolnosti podniků vůči podobným krizím také důležitá spolupráce mezi firmami a akademickou sférou. Také by jim měly být usnadněny investice do výzkumu a vývoje. V prázdninových měsících více než polovina firem předpokládá propad zakázek o více než 20%. Meziročně se jim sníží poptávka o 20 až 40%. V dubnu zakázky klesly 43,5% firem, v květnu se jejich počet zvýšil na 70%. Čistě restriktivní omezení ze strany státu jako na začátku epidemie se už na omezení výroby podílí v menším měřítku. Nyní jsme ve fázi, kdy se efekty krize u nás i v zahraničí přelévají do reálné ekonomiky právě prostřednictvím úbytku zakázek, říká prezident Svazu průmyslu a dopravy České republiky Jaroslav Hanák. Snížení poptávky o více než 20% předpokládají společnosti z oblasti automobilového, elektrotechnického, sklářského a chemického průmyslu. Stejný osud očekávají slévárenské a strojírenské společnosti, ale také výzkumné organizace. Nedostatek zakázek brzdí společnosti v návratu k době před pandemií COVID-19. Snížení poptávky dělá problémy skoro 75% společností. Polovině firem komplikují situaci potíže jejich obchodních partnerů, stěžují si však také na neschopnost státu včas pomoci, nepřítomnost pendlerů či zaměstnanců na home office. Podtitulek: Čekání na září. Od dubna také vzrostl počet firem, které začaly propouštět. Z původních 4,7% se podíl vyšplhal na 14,2%. 16% firem navíc stále zvažuje, jestli se k propouštění přiklonit nebo ne. Čekají do září, jestli bude pokračovat program Antivirus. 55% firem ale škrty pracovních míst neplánuje. Je vidět, že se firmy snaží zaměstnance udržet. Pomáhá jim v tom program Antivirus. Zároveň si uvědomují ze zkušeností z předchozích let, jak složité je kvalitní zaměstnance získat a udržet si je. V každém případě propouštění je standardní reakcí na krizi. Dá se čekat, že počet nezaměstnaných bude stoupat, tvrdí Hanák.
Koronavirová krize se podepíše také na výplatních páskách zaměstnanců. Ve druhé polovině roku 2020 bude průměrná mzda klesat u 34% firem. Většina zaměstnavatelů, 42,2%, ponechá platy na stejné úrovni jako před krizí. 24% firem pak hodlá průměrnou mzdu dokonce zvýšit, a to až o 5%. Naopak zvyšovat platy budou hlavně větší a střední podniky. Týkat se to bude především chemického průmyslu, výzkumných organizací a výrobních družstev. Firmy se snaží najít vhodnou cestu, jak se vrátit do předkrizové kondice. Velké společnosti chtějí investovat například do digitální transformace. Koronavirová krize totiž ukázala, že firmy, které do digitálních technologií investovaly už dříve, zvládaly situaci lépe. Je pozitivní, že řada firm už hledá aktivně i jiné cesty z krize, než jen úspory v nákladech. Náš průzkum ukázal, že investice do digitalizace zvažují jako cestu z krize především velké firmy, stejně by ale měly uvažovat i ty střední a menší, které jsou k dopadům podobných krizí náchylnější, uvedl Hanák. Další firmy chtějí na krizi reagovat rozšířením palety svých produktů. Podniky budou v důsledku krize snižovat také objemy svých investic. Učiní tak převážně společnosti z odvětví strojírenství, automobilového a elektrotechnického průmyslu. Opatrnost ve výhledu zakázek a investic znamená, že ekonomické oživení může být pomalé. Rozhodnou teprve následující měsíce. Bude hodně záležet na tom, jak rychle se situace v Česku, ale také v zahraničí stabilizuje, vysvětluje Hanák. Méně investovat bude 43% firem. U 34,6% se objem investic nezmění, u 22,4% bude vyšší. Takže u 35% se objem investic nezmění a u 22,5% zhruba bude vyšší. Další článek je z Parlamentních listů. Nářky opozice byly marné, rekordní schodek prošel. Sněmovna schválila ve středu rekordní schodek státního rozpočtu ve výši 500 miliard korun. Stalo se tak díky hlasům poslanců ANO, ČSSD a KSČM, kteří Babišovu menšinovou vládu tolerují. V pořadí šlo o třetí navýšení letošního schodku kvůli dopadům epidemie koronaviru. Pro schválení vyššího schodku hlasovalo 104 poslanců ANO, ČSSD a KSČM. Ostatní přítomní poslanci byli proti. Původní schodek, schválený loni v prosinci, měl být 40 miliard. Sněmovna jej letos navýšila na 200 a na 300 miliard korun. Argumenty opozice, která byla proti tomuto rekordnímu schodku, nestačily. Ve sněmovně při dnešním schvalování prohloubení schodku letošního rozpočtu na 500 milionů korun kritizovala vládu ANO a ČSSD za to, že nenavrhuje úspory v provozu státu, či za to, že dostatečně neuvedla, kam peníze v rámci koronavirové pomoci investovala a bude investovat. Šéfka státní kasy Alena Schillerová se již dříve přikláněla k tomu, že tato dnešní změna rozpočtu by mohla být pro letošek poslední. Takže nakonec to schválili. Určitě je velmi alarmující to, že není dopředu určeno, kam ty peníze půjdou, ale na druhou stranu měli bychom se z toho proinvestovat, a to bez milosti. To je jediná cesta, jak postupně to hospodářství dovést zase do nějaké zdravější kondice. Už jsem o tom hovořila mnohokrát, v první řadě dát dohromady zemědělství a potom také lehký průmysl. S tím těžkým to bude samozřejmě mnohem složitější. Jestli ty peníze budou používány nesmyslně,
na nějaké podpory nadnárodních firm, tak potom jsou to samozřejmě peníze vyhozené a jestli dokonce budou rozkradeny z nějaké části, tak to už nemá smysl ani komentovat. Uvidíme, jak to tedy nakonec dopadne, ale pokud by se značná částka z toho dala na investice, tak si myslím, že i by ten krok nemusel být krokem špatným, ba naopak. Tak uvidíme, jak s těmi penězi vláda naloží. Moc optimističtí v tom výhledu asi nikdo nebudeme. No a ani další článek není ničím, z čeho bychom se mohli radovat. Je ze serveru pravda.sk. Studie: emisní limity nesplní nikdo, pokuty budou astronomické. Automobilky čekají krušné časy, nejen kvůli velkým propadům prodejů v souvislosti s pandemií koronaviru. V uvozovkách dorazit jejich finanční zdraví mohou emisní limity a pokuty s nimi související. Podle studie společnosti PA Consulting hrozí, že emisní limity nesplní, a teď přátelé, poslouchejte, nikdo. V současnosti platí, že automobilky by ve všeobecnosti v letech 2020 a 2021 měly dosáhnout flotilových emisí na úrovni 95 gramů CO2 na 1 kilometr. Tato úroveň emisí odpovídá spotřebě přibližně 4,1 litru benzínu na 100 kilometrů nebo 3,6 litru na 100 kilometrů nafty, informuje Evropská komise. Pro rok 2020 však platí výjimka. Flotilové emise musí splnit v uvozovkách jen 95% všech prodaných aut konkrétního výrobce. V roce 2021 platí emisní pravidla bez výjimky. Automobilky však mají problém. Podle propočtů společnosti PA Consulting v roce 2021 emisní limity nesplní. Od roku 2019 platí, že výrobci musí při překročení limitů za každé prodané auto zaplatit pokutu ve výši 95 eur za nadlimitní gram CO2. Podtitulek: miliardové pokuty. Výsledné pokuty jsou a budou astronomické. Třicítka největších automobilek může v roce 2021 zaplatit na pokutách dohromady 14,65 miliardy eur. Pro některé automobilky půjde o významnou část jejich příjmů. Ty budou navíc výrazně poznačeny poklesem prodejů. Sdružení německých výrobců automobilů ve své nejnovější prognóze předpovídá, že v Evropě se v tomto roce prodá o 25% méně automobilů než v roce 2019. Přátelé, chápete to, že se ty automobilky nevzbouří a neřeknou, že to prostě té Evropské komisi platit nebudou? Vždyť je to tak jednoduché. Tady vidíme, jak jsou všechny ty systémy v podstatě spolu spřažené, protože kdo by je mohl k tomu přinutit? Kdyby se dohodli, že to prostě platit nebudou, že je to nesmysl, kdyby si dali nějaké své vlastní závazky, které vidí jako rozumné, tak slavná Evropská komise nemůže udělat vůbec, ale vůbec nic. A oni nic, jenom se o tom mluví, jenom se o tom píše, ale ve své podstatě potichoučku, polehoučku spolupracují, protože se proti tomu nevymezují nějak významně. A tím pádem se nepracuje na ničem jiném, než na tom, aby obyčejný člověk přestal mít možnost si koupit auto, a to jakékoliv, protože na to prostě nebude mít. Automobilkám, asi těm vlastníkům, je to jedno, protože si na své přijdou jinak. Jiným způsobem se to nedá vyložit, tenhle ten styl jednání. Podle studie je na tom s emisemi nejlépe Toyota. No,
ale ani ta limit nesplní. Japonská automobilka má pro rok 2021 nastavený emisní limit 94,9 CO2 na kilometr. Podle propočtů však dosáhne 95,1 g na kilometr. To bude znamenat pokutu ve výši 18 milionů eur. Toyota se tak bude muset vzdát žádná celá 0,1% svého provozního zisku. Druhý skončí nejblíže ke splnění limitů francouzský koncern PSA, do kterého patří značky Peugeot, Citroën a Opel. To číst nebudu už ta čísla. Akorát, co to bude znamenat, ta překročení, bude to znamenat pokutu ve výši 938 milionů, která představuje 21,3% z provozního zisku. Korejský koncern Hyundai Kia přijde o 79 milionů, německý Volkswagen zaplatí 4,5 miliardy eur. V obou případech tak firmy na pokutách odevzdají téměř třetinu svého provozního zisku. Podlézt emisní limity se nepodaří ani prémiovým automobilkám, jejichž zákazníci jsou ochotnější zaplatit za auto víc peněz a výrobce tak může prodat i víc modelů s novějšími a dražšími technologiemi. BMW má pro rok 2021 nastavený limit na úrovni 102,5 gramu CO2 na kilometr. Podle odhadů dosáhne 110,1 gramu na kilometr. Kvůli tomu zaplatí 754 milionů a přijde skoro o 9% svého provozního zisku. Daimler, který prodává vozidla značky Mercedes, je na tom hůř. Emisní limit nesplňuje o 11 gramů, čímž si vyslouží sankci ve výši 997 milionů eur. Evropské unii tak v rámci jedné pokuty odevzdá 9% svého provozního zisku. Jednotliví výrobci mají nastavené rozdílné emisní limity. Důvodem je různá hmotnost automobilů. Výrobci těžších automobilů mají povolené vyšší emise než výrobci lehčích automobilů, uvádí Evropská komise. Podtitulek: Pro elektromobily platí superkredity. Spotřebitelé se tak mohou připravit na zvyšování cen automobilů, které nahoru poženou pokuty. Ve hře je i případné zužování nabídky. Výrobci budou potřebovat prodat stále více elektrických aut, která při jízdě neprodukují žádné emise. Emisní pravidla nepočítají s emisemi, které jsou vytvářeny při produkci elektrické energie pohánějící elektromobily. Přátelé, to nemá chybu, to nemá chybu. To je jako kdyby se do něčeho pustil neználek, ovšem neználek byl frajer proti těmto kreaturám ve vedení Evropské unie, protože ten se dokázal z těch svých všelijakých omylů a peripetií poučit a ten dokonce i přemýšlel. Většinou tedy až po něčem, ale přemýšlel a jak říkám, proti Evropské komisi to byl přímo myslitel. Modely čeká výrazná hybridizace, což vytvoří další prostor pro zvyšování cen. Nejvíce tím utrpí levnější automobily, jejichž komplikovaný hybridní pohon spolu s drahou baterií může jejich cenu zvýšit o několik tisíc eur. Plug-in hybridy dosahují oficiálně nízké spotřeby díky možnosti jezdit v elektrickém režimu. V reálném provozu s vybitými akumulátory mají spotřebu srovnatelnou s běžnými vozidly.
Naopak automobilky díky prodejům elektrických a plug-in hybridních aut získají takzvané superkredity, které ovlivní flotilové emise. Pro rok 2020 platí, že každé prodané auto s produkcí emisí nižší než 50 gramů CO2 na 1 kilometr se do statistik flotilových emisí započítává dvakrát. V příštím roce se bude elektrické a plug-in hybridní auto započítávat jako 1,67 prodaného auta. V roce 2022 superkredit klesne na číslo 1,33. Superkredity byly poprvé uplatněny v roce 2012. Hrozba vysokých pokut bude mít dosah na trh s nabízenými vozidly. Nejnovější modely se spalovacími motory, které produkují nejvíc emisí, buď z nabídky vypadnou, nebo automobilky budou limitovat dostupný počet kusů. Takže se máme na co těšit. Ale není to vůbec nic nového, víme o tom dlouho a ještě si připomeňme, že skutečným cílem tady toho bláznění s emisemi je snížení spotřeby na planetě Zemi v celku. No a bohatí lidé svoji vlastní spotřebu snižovat rozhodně nebudou, takže to snížení spotřeby se opět bude týkat koho jiného, nás, obyčejných lidí. Teď se podíváme do Vídně prostřednictvím protiproudu, kde včera vyšel článek s titulkem Kousek za Mikulovem, cizí války v ulicích Vídně. Berou si imigranti Turecko do Podunají? Antifa už neví, čí je. Zachrání Kurz Rakousko? Politici chápou jen opatrně. Je každá metropole rudá? Mikuláš Hučko referuje o imigrantské pouliční válce v rakouském hlavním městě v uplynulých dnech, která jen zapadá do mozaiky islamizovaných měst Evropy, tentokrát opravdu blízko. Představme si, že by byl český velvyslanec předvolán na ministerstvo zahraničí Spojeného království, protože Češi žijící v Británii se neovládají, řádí na ulici a mlátí se kvůli odlišným názorům na českou politiku. Nebo že by byl v této věci předvolán slovenský, polský či maďarský velvyslanec. Nepředstavitelné. Podtitulek Antifa, Kurdové a Turci. Scéna, jak v občanské válce, se začala odehrávat minulý týden ve Vídni. Krajně levicoví Kurdové, včetně přívrženců dělnické strany Kurdistánu, která je považována za teroristickou organizaci nejen v Turecku, ale v celé Evropské unii, a Turci podporující extremistického politického uskupení šedých vlků se pustili do sebe. Nepokoje začaly ve středu, kdy Kurdové zorganizovali protest proti násilí na ženách a skupina Turků na ně zaútočila. O den později nepokoje pokračovaly, přičemž Turci útočili nejen proti kurdským aktivistům, ale i na policii, vykřikovali Aláhu Akbar, házeli na pořádkové síly kameny, lahve a petardy. Dva policisté byli zraněni, policejní pes byl zasažen kusem železobetonu. V pátek se další demonstrace zúčastnilo asi 500 kurdských levicových aktivistů, včetně přívrženců Antifa, kteří je podporují. Průvod šel směrem k hlavnímu vídeňskému nádraží, když na ně Turci opět zaútočili. Ve vzduchu opět létaly kameny a petardy. Vybuchující petarda zranila několik policistů a jeden z nich byl zasažen letící lahví. V sobotu uspořádali Kurdové a levicoví aktivisté další pochod. Antifa tentokrát na Twitteru vyzvala k protestům proti agresivním akcím tureckých nacionalistů a islámských skupin. Byla nařízena zvýšená přítomnost policie, takže nedošlo k žádným incidentům, k žádným větším incidentům. Podtitulek Turecká válka za humny.
34-letý kancléř Sebastian Kurz prohlásil, že nedovolí, aby se turecké konflikty rozšířily do Rakouska a aby na ulicích rakouských měst docházelo k takovým násilnostem. Kancléř vyhlásil nulovou toleranci vůči násilí a nařídil posílení přítomnosti policie v uvozovkách neuralgických místech Vídně i v jiných městech. Stovky policistů, speciální jednotka vídeňské policie Vega a vrtulník byly celé dny v pohotovosti. Toto řádění, násilí, útoky na policii, materiální škody je však silná káva i pro řadového obyvatele Vídně, který si může oprávněně položit otázku, co s tím mám já dočinění, a klidně ji může položit rakouským politikům. Císařský generál William Roggendorf a sultán Sulejman by asi nad tím jen mávli rukou. Oni totiž před staletími ve Vídni bojovali mnohem dramatičtější bitvu. 100 000 vojáků, desítky tisíc mrtvých. Ve srovnání s tím se zdá být skutečně zanedbatelné, že stovky lidí chodili celé dny ulicemi císařského města, skandovali muslimská hesla, nadávali si v jazyce nepochopitelném pro rakouské kolemjdoucí. Situaci však nelze bagatelizovat, jak jednou přiznal jeden Francouz alžírského původu. Alžířané se nestahují z Alžírska do Francie, ale berou si Alžírsko do Francie. Podobně Afgánci či Turci si berou Afghánistán či Turecko do Evropy. Chtějí si ponechat své identity a měnit Evropu. A to je dnes, jak všichni víme, velký problém. Jen před 2 týdny mladí lidé rozbíjeli, bili se, útočili na policisty, podpalovali, rozbíjeli výlohy v německém Stuttgartu. V ten den v anglickém Readingu při útoku nožem zemřeli 3 lidé. O týden na to také v Glasgow. Každá z těchto událostí znovu a znovu nastoluje vážné otázky týkající se veřejné bezpečnosti v západní Evropě. A to ani nemluvíme o vlně nepokojů, která se přehoupla do Evropy po smrti George Floyda. Je však zajímavá shoda, že přistěhovalci hráli ve všech těchto případech klíčovou roli. Nynější události ve Vídni překročily únosnou míru. Přistěhovalci z Turecka přenesli svůj vlastní domácí politický konflikt do zvolené vlasti v Rakousku, což způsobilo diplomatickou bouři mezi Vídní a Ankarou. Tyto dvě země si vzájemně předvolaly velvyslance druhé strany na ministerstvo zahraničních věcí. Podtitulek: Paralelní Vídeň. Vídeň již není císařským městem, které před Turky bránil, dnes bychom řekli, že trochu naivně, generál William Roggendorf. K incidentům došlo v multikulturním 10. obvodu Favoriten, který je jednou z nejpestřejších čtvrtí Vídně, ve které nákupní pěší ulici v Favoritenstraße lemují kromě obchodních řetězců bistra s kebabem a jídly halal. V této čtvrti jsou 4 z 10 obyvatel přistěhovalci. Vídeňský 10. obvod je také jedním z těch, v jejichž jméno Mohamed dávají rodiče nejčastěji novorozencům a kde většina školáků doma s rodiči nemluví německy. Ve Favoriten je systém 2 stran. Přistěhovalci, kteří mají volební právo, volí sociální demokraty, kteří vládnou v uvozovkách rudé Vídni. Vídeňák, kterému se tato politika nelíbí, většinou volí v uvozovkách populistickou Svobodnou stranu Rakouska. Regionální volby se mají konat v rakouském hlavním městě v říjnu. Nebyli bychom překvapeni, kdyby v nich ožila vzpomínka na bitvu u Vídně. Při posledním sčítání obyvatelstva ve Vídni žilo 76 000 Turků, ale od té doby jich může být mnohem více.
opatrně se hovoří o rozdílnosti v mentalitě. Podle rakouské ministryně pro integraci za Lidovou stranu Susan Rábovou nepokoje poukazují na nebezpečí paralelních společností. Podle ní jsou události posledních dnů a extremistické struktury pouze vrcholy ledovce. Tak to je Vídeň a my si k tomu přidáme Německo opět. Na serveru českávěc.com se dnes objevila tato zpráva. Afgánec uprchlík zavraždil svoji bývalou manželku v autobuse před zraky německých školáků. Obergünsburg bývalo poklidné bavorské městečko v podhůří německých Alp. Žije v něm asi 6 tisíc obyvatel. Tento týden ale zažilo obrovský šok. Afgánský uprchlík, 37 let, zaútočil v místním autobuse na svoji bývalou manželku, 27-letou, nožem. Těžce ji zranil a ona následně zraněním v nemocnici podlehla. Uprchlík se dal na útěk, ale byl brzy policií dopaden. Policie oznámila, že uprchlík měl již dříve konflikty se zákonem. To vše se odehrálo za bílého dne, kdy v autobuse cestovali děti ze školy. Paradoxem je, že v roce 2017 místní proimigrantští aktivisté pořádali ve městě pochod proti vypovězení Afgánců, kterým byl zamítnut azyl. Právě oni mají dnes také na svých rukách krev oné nebohé ženy, stejně jako místní politici a jejich globální páni. Jak nyní vrah uprchlík dopadne, nejspíš bude prohlášen za duševně nemocného a následně po nějakém čase potichu propuštěn. To je stejný vzorec po celé Evropě, kdy uprchlíci kriminálníci dostávají za těžké zločiny směšné tresty a jsou hned zase na svobodě. Stačí si připomenout směšný trest pro černého uprchlíka, který znásilnil českou dívku u Terezína. Povšimněte si, že se proti tomu skoro nikdo nebouří a nikomu z elit to nevadí. Nebo jste slyšeli, že by to vadilo politikům z ODS, ANO, ČSSD, Pirátů či KDU? Světlou výjimkou jsou poslanci SPD, Trikolora a pár nezařazených poslanců. Připomenout se musí i aktivní nesouhlas malých neparlamentních stran jako DSSS a Národní demokracie. No a to ještě zapomněl autor toho článku připomenout, že člověk, který ukradl 5 housek, jde sedět na rok a půl natvrdo. Samozřejmě nebyl to první čin tohoto typu od něj, jinak by ho takto za krádež odsoudit nemohli, protože při první krádeži je krádež jako trestný čin podle skutkové podstaty pouze v případě, že způsobená škoda je 5 000 korun a víc. Nicméně je to naprostý nepoměr a výsměch všem lidem v tom smyslu, že nám jasně těmito rozsudky říkají, vážení přátelé, kde je naše místo. A sice, že na chudý lid musí být přísnost, to znamená, tak jak to bylo vždycky, že za sebemenší pochybení budou obyčejní lidé velmi tvrdě trestáni, ať už vysokými peněžitými tresty. Vždyť za neočipovaného psa je dneska 50 000 pokuta, za to, že nemáte na dálnici známku, je asi 5 000 natvrdo a ve správním řízení to může být až 100 000 korun. Takže tím vším nám dávají najevo, jakými jsme otroky a že de facto nemáme žádná práva a jakákoliv naše i neúmyslná chyba bude velice přísně trestána. Zatímco vybrané skupiny lidí si mohou dovolit naprosto všechno. Chcete si vyzkoušet, jaké je to prakticky beztrestně někoho znásilnit? Přijďte do Čech, pokud máte tu správnou barvu kůže či původ, tak budete téměř osvobozeni.
Ono jim to nakonec neprojde, vážení přátelé, protože Rusko se probudilo a to je strašlivě důležité nejen pro Rusy, ale to je důležité prakticky pro všechny národy světa, protože je tady síla, která jde jiným směrem, která jde přímo od těch nelidských praktik NVO. A lidé to ví, lidé to vidí a díky tomu budou lidé časem mít oč se opřít, protože uvidí, že někde jinde to jde. Nicméně pár let to asi potrvá, než se společnost probudí a než se začneme znovu škrábat z toho dna, nebo na dně asi ještě nejsme, ale z té propasti, do které jsme byli uvrženi, respektive do které jsme se uvrhnout nechali. Toto přece je do nebe volající, co se děje. A lidé, co dělají lidé, nedělají nic, respektive těch lidí, kteří něco dělají, je málo, takže je chapadla moci velice snadno spacifikují. Nedá se nic dělat, asi větší počet lidí si bude muset na vlastní kůži vyzkoušet, co zákony a pravidla, která nám zde nastoluje vrchnost, znamenají v praxi. Jak je vidět, tak lidé jsou dnes už natolik neteční, že pokud se to netýká přímo jich, tak je to vlastně nezajímá. A ti, které to zajímá, kteří ještě lhostejní nejsou, tak jsou bohužel buď zcela bez sebe strachy, takže neudělají nic, anebo si myslí, že se nic dělat nedá. Takové to myšlení typu, co já, malý člověk, s tím mohu udělat. A dokud se tohoto lidé nezbaví a neuvědomí si, že jedině oni to mohou změnit, tak zkrátka a dobře ta společnost bude trpět. Je mi líto. Na druhou stranu světlo na konci tunelu je dnes už jasné, předtím bylo jenom mlhavé, ale teďka už je naprosto jasné. Když se z té situace, v jaké bylo, mohlo dostat Rusko, tak se z ní může dostat jakýkoliv národ, ať je ta situace v tuto chvíli jaká chce. A myslím si, že to si lidé začnou uvědomovat, až konečně tedy otevřou oči a pochopí, že nemohou čekat na nějakého spasitele z nebe, že se musí o svoji svobodu zasloužit také sami. Když už jsme tady u toho, tak ještě připomenu, že nejdůležitější v rámci řízení společnosti je právě šíření informací, takže vy všichni, kteří se zajímáte a kteří hovoříte s lidmi ve svém okolí, kteří přeposíláte důležité články a informace a tříbíte si vzájemně názory a hovoříte s lidmi okolo sebe, tak děláte přesně to, co je teď potřeba dělat. Je potřeba ty informace rozšířit nikoli oficiálními cestami, protože, jak víme, tak mainstreamová média jsou stále ještě a nejspíš ještě nějakou dobu budou ve spárech amerických státních elit, to znamená, že lžou od rána do večera a dělají všechno proti lidem. Takže pokud tu situaci sledujete a snažíte si udělat vlastní přehled a složit vlastní mozaiku, vytvořit si a vypracovat si vlastní názory a vlastní řešení a to potom předáváte dál, tak vězte, že děláte velmi mnoho, neděláte málo, děláte hodně a děláte přesně to, co je teďka důležité dělat, aby se lidstvo mohlo zmátořit. Jak dnes už víme a přesvědčili jsme se o tom i z vlastní zkušenosti, tak demonstrace nezabírají. Je to proto, že demonstraci vždycky někdo organizuje a nikdy to není ten, kdo to s lidmi myslí dobře. Převážně to bývá buď nějaká hra, anebo dokonce součást třeba i ostrého střetu mezi dvěma či více klanově korporativními skupinami, tak jako se o to pokoušejí právě teď
v Srbsku. Ve vícero městech v Srbsku vypukly protivládní protesty provázené násilím. Článek je z dnešní Pravdy. Ve vícero srbských městech, včetně Bělehradu, vypukly ve středu večer protesty, na kterých došlo k násilnostem. Demonstranty pobouřila reakce vlády na pandemii nového koronaviru, později však svůj hněv zaměřili hlavně na prezidenta Alexandra Vučiče, informovala agentura DPA. Demonstranti na shromážděních slovně útočili na Vučiče a vyjadřovali tak frustraci z jeho stylu vládnutí, který vnímají jako autokratický, píše DPA. A v Bělehradě se policie do potyček s demonstranty dostala už druhou noc po sobě. K takovýmto konfrontacím došlo ve středu pozdě večer na vícero místech hlavního města, včetně budovy parlamentu, odkud však demonstranty pořádková policie vyhnala. Demonstranti ale proklouzli přes několik policejních kordonů a znovu se seskupili na vícero místech nedaleko parlamentu, kde došlo k dalším potyčkám. Demonstranti házeli na policisty flašky i kameny. Policie je pomocí slzného plynu vyháněla z centra města. Nasazené byly i desítky obrněných vozidel. Agentura DPA uvádí, že k násilí došlo až pozdě večer. V době prvních dvou hodin bělehradských protestů byl podle jejich informací jediným vážnějším incidentem útok na opozičního lídra Sergeje Trifunoviče. Toho naháněla skupina mužů, přičemž mu poranila hlavu. Trifunovič se později na protesty vrátil s obvázanou hlavou. K násilným srážkám policie s demonstranty však došlo až později, přičemž ministr vnitra Nebojša Stefanovič trvá na tom, že policie jen reagovala na násilné útoky demonstrantů. Situace v hlavním městě se upokojila po několika hodinách až okolo půlnoci, píše DPA. Před parlamentem v Bělehradu se přitom demonstranti sešli už v úterý večer a protestovali proti zákazu vycházení, který měl v hlavním městě platit od nadcházejícího pátku do pondělka, a to pro tamnější zhoršující se epidemiologickou situaci. V protestech v Bělehradu potom pokračovali ve středu večer, a to navzdory faktu, že prezident Vučič už mezi tím od plánovaného zákazu vycházení částečně upustil a naznačil, že možná vůbec nebude vyhlášen. Z nepokojů na protestech přitom obvinil krajně pravicové skupiny i zahraniční tajné služby. Protesty probíhaly ve středu večer i v dalších srbských městech. V Novém Sadu a Niši vtrhli demonstranti do kanceláří Vučičovy srbské pokrokové strany SNS. Potyčky hlásili i z průmyslového města Kragujevac. Demonstranti vyzývají Vučiče k odstoupení, přičemž ho obvinují z toho, že pandemii COVID-19 zneužívá k politickým cílům. K uvolnění epidemiologických opatření totiž došlo krátce před červnovými parlamentními volbami, ve kterých zvítězila Vučičova strana SNS. V Srbsku v ostatních týdnech prudce stoupá počet infikovaných koronavirem. Denně tam přibyde přibližně 250 až 350 nových případů nákazy a zvyšuje se i počet úmrtí. Ve středu ze země hlásili 357 nových případů nákazy koronavirem a 11 souvisejících úmrtí. Šlo tak o jeden z nejhorších dní od vypuknutí pandemie. Celkově v Srbsku doposud v souvislosti s novým koronavirem potvrdili 17 076 případů nákazy a 341 úmrtí. Tak to, vážení přátelé, vypadá opět na útoky neokonů alias amerických státních elit alias Bažin,
které, jak víme, potřebují rozpoutat co největší chaos nejen ve Spojených státech amerických, ale pokud možno po celém světě. No a spolupráce Srbska s Ruskem se jim dozajista nelíbí, jakož i zatčení Tačiho, a domnívám se, že spolupráce Srbska s Ruskou federací nejde pod nos ani globálnímu prediktorovi, ale tady zatím budou přisluhovači amerických státních elit s nejvyšší pravděpodobností, takže doufejme, že to všechno dopadne dobře, že se jim to nepodaří, o tom jsem přesvědčená. A teď se podíváme ještě na další článek z dneška z Nové republiky, který se také týká Srbska. Prohlášení nově zvoleného prezidenta Srbska. Vučić získal už v prvním kole voleb 56% hlasů občanů. Nově zvolený srbský prezident Aleksandr Vučić se vyjádřil ohledně vstupu Srbska do NATO. My, Srbové, nikdy nezapomeneme, co na to udělalo naší zemi. Srbský lid nezapomíná a proto nikdy do NATO nevstoupíme. A pokračoval, Srbsko není bohatá země, ale je hrdá a náš osud bude určovat náš národ, ne Evropská unie ani NATO. Stejně nikdy nedovolíme, aby bylo Srbsko použito jako nástroj nátlaku proti bratrskému ruskému národu. Srbský národ a ruský národ společně bojovali a umírali celá staletí. Proto nás spojuje pouto nejsilnější. Srbsko nikdy neprodá svoji hrdost ani svobodu za žádné peníze ani jiné výhody. Nikdy nedovolíme, aby nám Evropská unie vnutila falešnou solidaritu ohledně přijetí imigrantů. My jsme nebombardovali ani Sýrii, ani jiné státy a proto nedovolíme, aby Srbsko ohrožovaly hordy utečenců. A teď je tady věta velkými písmeny a červeně. Slyšeli jste v našich médiích o novém prezidentovi Srbské republiky a o tomto jeho prohlášení? Ani slovo, ticho po pěšině. Článek vystavil pan Václav Dvořák. No, jak vidíme, tak přístup Srbska bourá i projekt Trojmoří. Domnívám se, že to, co se děje ve Vídni, bourá zase projekt Rakousko-Uhersko 2. Tak je to otázka, jakým směrem půjdou státy našeho typu. To znamená V4, ale to je také takové uskupení svým způsobem prapodivné. Vždyť nás spojuje hlavně odpor proti imigrantům, takže já v sobě chovám takovou naději a jsem si vědoma toho, že to tak teď vůbec nevypadá, ale chovám v sobě naději, že se ta situace vyvine tak, že nakonec my spolu se Slováky budeme po Srbsku dalším spojencem Ruska, což by tedy pro nás byla výhra přímo v loterii. Ale jak víme, tak to ve světě nefunguje, takže se o to budeme muset co nejvíc zasadit. A zase, jak se můžeme zasadit změnou informačního prostředí. S děním v Srbsku a nejen tam, ale prakticky v celém světě, týká se to hlavně Evropské unie a jejich pohlavárů současných i minulých, no a potom také především USA a jejich takzvaných elit, z nichž některé u moci ještě jsou, jiné už ne, tak všech těch vyjmenovaných k jejich nemalé v uvozovkách radosti se týká i následující dění. Tačiho budou v Hágu vyslýchat v souvislosti s válečnými zločiny. Článek vyšel na dnešní pravdě.sk. Kosovský prezident Hašim Tači ve středu oznámil, že 13. července odcestuje do Holandska, kde ho budou vyslýchat mezinárodní prokurátoři poté, co byl obviněn z válečných zločinů a zločinů proti lidskosti. Výslech bude zaměřen na jeho úlohu v době boje Kosovčanů o nezávislost, informovala tisková agentura Reuters.
Zvláštní soud pro Kosovo KSC v Hágu, který se zabývá povstáním Kosova proti srbské vládě z let 1998 až 99, koncem června obvinil Tačiho, bývalého předsedu parlamentu Kadriho Veseliho a dalších z vraždy, nuceného zmizení, pronásledování a mučení. Tači i Veseli, kteří sloužili jako vrchní velitelé bývalé kosovské osvobozenecké armády UCK, tato obvinění odmítají. KSC byl zřízen v roce 2015 se záměrem řešit případy údajných zločinů povstalců UCK v době vojny, která vedla k vyhlášení nezávislosti Kosova od Srbska o desetiletí dřív. Doposud bylo v této souvislosti vyslýcháno přibližně 250 osob. Tento dočasný tribunál, s jehož vznikem Priština souhlasila po tlaku USA a Evropské unie, je součástí kosovského justičního systému, má však zahraniční personál. Obvinění vznesená vůči Tačimu a Veselimu nejsou konečná a soud bude teď několik měsíců rozhodovat, zda jsou dostatečně podložená pro spuštění soudního procesu. Snahy o vyšetřování údajných zločinů UCK přímo v Kosovu byly doposud mařeny rozsáhlým zastrašováním. Tači přislíbil, že pokud KSC potvrdí obžalobu z válečných zločinů, odstoupí okamžitě z funkce. Válka v Kosovu si vyžádala více než 10 000 mrtvých a dalších 1641 lidí je stále nezvěstných. Konflikt skončil po 78-denním bombardování Srbska silami NATO. Srbsko nezávislost Kosova stále neuznalo a ani některé další země, to je také důležité připomenout. No, jak to dopadne, to je opravdu velice obtížné předpovídat. Na stole je více variant, takže nemůžeme v tuto chvíli říct nic jiného, než že uvidíme. Ale Rusko významně posílilo v současné době díky změnám v ústavě. Význam Srbska roste i vzhledem k tomu, že je to spojenec Ruska. Takže a k tomu Evropská unie se prakticky rozpadá nebo minimálně se reorganizuje. Takže já si myslím, že šance k tomu, že by Pantači a Veseli mohli být odsouzeni, je poměrně vysoká, protože zase ty kreatury z Evropské unie a ti tedy další, kteří jsou s nimi spřaženi v různých těch soudech a dalších orgánech, budou asi potřebovat nějakého obětního beránka, aby se ještě chvíli udrželi u moci, nebo aby si alespoň trochu udrželi tvář. Skutečně nevím, jsou to jen takové úvahy. Všechno se může stát. Zkrátka dobře uvidíme. Ale už to, že se to stalo, že tito lidé jsou teď pod takovýmto tlakem, je důležité a je to velmi dobře, přestože víme, že ty struktury, které je mají vyšetřovat a soudit, jsou struktury zločinné. A teď ještě k tomu Srbsku další zpráva ze Sputniku. Srbské nepokoje byly označeny za pokus o rozpoutání občanské války. Srbským hlavním městem poslední dny hýbou nepokoje kvůli novým protikoronavirovým opatřením vlády. Ministr obrany Aleksandr Vulin je označil za pokus o rozpoutání občanské války. Máme hrozné násilí na ulicích, je to pokus o státní převrat. O nás silné uchvácení moci, pokus o rozpoutání v Srbsku občanské války. Jinak se to nedá nazvat ani vysvětlit. Neexistují žádné příčiny pro podpálení budovy skupštiny parlamentu, radnice Nového Sadu, útoků na policii, bití na ulicích, ohrožení jejich životů a majetku, řekl ministr. Podle jeho názoru hýbe těmi, kteří se pokoušejí o státní převrat, nenávist vůči
prezidentu Alexandru Vučičovi, vůči každému členu jeho rodiny, vůči těm, kdo jsou s ním na jedné straně v politice. Jako pozitivní bych na tom viděla to, že už nazývají vysocí představitelé věci pravými jmény, protože přesně tak to je a jde to od pohůnků bažin. A myslím si, že na tyto praktiky, na rozpoutávání barevných revolucí budou už lidé skákat čím dál tím méně, protože ta taktika už došla dostatečně ve známost a je už pro řadu lidí velice průhledná a to je rozhodně dobrá zpráva. No a poslední zpráva, jak jinak než že dobrá, je jako obvykle z Ruska. V Rusku byl zadržen gubernátor podezřelý z vražd podnikatelů. Proti gubernátorovi Chabarovského kraje Sergeji Furgalovi bylo zahájeno trestní řízení. Podle vyšetřovacích orgánů je organizátorem pokusu o vraždu a vražd řady podnikatelů, oznámila oficiální zástupkyně vyšetřovací výboru Ruské federace Světlana Petrenko. Gubernátor Chabarovského kraje Sergej Furgal byl zadržen v rámci vyšetřování mnohoepizodního případu vůči organizované zločinecké skupině, která v letech 2004 až 2005 spáchala zvláště závažné zločiny proti životu a zdraví podnikatelů v Chabarovském kraji a Amurské oblasti. Operativní podporu případu zajišťuje FSB. V nejbližší době bude Furgalovi sděleno obvinění. Vyšetřování se obrátí na soud, který stanoví zajišťovací úkony v podobě vazby. V tomto případu byli kromě Furgala již dříve zadrženi a zatčeni 4 aktivní účastníci organizované skupiny, kteří již byli obviněni. Vyšetřovatelé pokračují ve shromažďování a navrhování důkazů viny účastníků zločinecké organizované skupiny v dosvědčených jim skutcích. Také je prověřováno jejich zapojení do dalších zvláště závažných zločinů. Vyšetřovací výbor Ruské federace zveřejnil video, na kterém je vidět, že Furgal byl zadržen ve svém voze. Nyní se řeší otázka jeho přepravy do Moskvy. Zdroj agentury upřesnil, že v případě Furgala figurují 2 epizody vraždy, kde podle vyšetřovacích orgánů vystupuje jako organizátor. Jak předpokládá zdroj, trestním řízením se bude zabývat 6. hlavní vyšetřovací oddělení. Vážení přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Krásný večer, předávám vysílání dál. Mějte se fajn.